Čus lidi, my jsme skouteři z Dubek a dneska jsme tady v Velkých Bílovicích a natočíme Game of Flow. Je to docela hodně překážkový skatepark, takže se to tady bude točit dobře. A za kamerou je Joška. Nezapomeňte sdílet, odebírat a lajkovat. Dosáhli jsme dokonce ledna 300 odběratelů, takže vám moc děkujeme a budeme rád. OK, teď se střihnout o to, kdo bude ve Flow první zadávat. Můžeme jít na to. Raz, dva, tři, teď. OK, takže zadávám poslední. Raz, dva, tři, teď. Teď zadám druhý, to jsem chtěl. A já první. Já zadám... Když ještě začíná Flow. Já zadám Ninja Dropsem do tanku. OK. A já přidám bedínku. Ok. Okay, takže já přidám feeble tam na tom menším rádlu vzadu. A já jsem si uvědomil, že Dagi jezdí na jinou stranu, takže to musíme jít tam feeble mi ze štěpu na druhé straně. Přidám double vybrabenku. Ještě jednou. Ještě jeden pokus. Takže to vypadá, že má první písmenko hry. Takže mám F. Mám R, okay, takže Štěpa má F-ko a nedal to, takže se jede nová linea. A já ji začnu tím, že dám bar spin na kicker. Na kicker. Okay, Dagi se přiřekl a chtěl říct z kickeru. Takže to půjde tady z tohoto kickříčku. OK, takže jak dám ten bar spin, tak tady z toho bangu vyskočím na ten step up del whipem. OK, takže jak dám ten del whip, tak dám potom heel whip do bangu. Ty vole, já na ten nemám. Tak to bylo hodně o hubu. Ano, on to dal. OK, takže Štěpa to dal a já přidám feeble na hraně toho rádiusu. OK. OK, takže je tak to dal a já tam přidám potom feeble, se rozjedu a dám heal na tento step. Tak jo, dělej tu mou skutu. Ještě pas si dává druhý pokus. Víme. Okay, takže ještě potom zapomněl heala a má druhé písmenko FL. Pokud si nedává readu teda. A zadávám zase já novou sérii. No tak já začnu
lineu tím, že dám, jak kdyby zhoupnul se z 50 do rádiusu. OK. Ujezdal to. OK, takže Dagi dal 50 a já to 50 znám tady, jak je ten rok toho bangu, tak z něho dám bárku na tu bednu. OK, takže Jožka to dal a já jak dám bar spin, tak se rozjedu a dám tail whip z bangu do toho kikru. Děcko malé. Hezky prdel. OK, takže Brhel to dal a já zkusím přidat třeba downside heel v tom bangu. Tam někde. Po downhealu přidám tady na toto bedně opofíbl vip. OK, tak já potom zadám, dropnu tail whipem tady ten step up do bangu. OK, takže Brhy Green jede další pokus. A Brev má třetí písmenko hry. OK, takže Brhy nedal další trik, tím pádem zadávám další sérku. A začnu tím, že tady dám feeble bar spin na tady téhle bedně. OK, takže po feeble bar to dám bangu double whip. OK, takže Jožka to nedal a má první písmeno a já zadám 50 drop na tom větším rádu. OK, takže Štěpa to dal a já přidám 108 bar tady na tomhle bank. OK, takže já po ten 108 bar s fakey zadám asi 108 devip. Takže Jožka zadal 108 vip z fakey a já pak zadám double vip na zadku. Jsem nechytil. Na rýdu. Musím dát ještě rýdu. Sekund. No. Takže mám poslední písmena vypadl. OK, takže teď hraju už já jenom se Zefem. OK, takže Štěpa to nedal a já zadám třeba vyjet tam tu blbost, tam tu bednu takovou vedle kytu. OK, takže pokud to dám, tak z té bedny zadám telvip. A je tam. OK, takže pokud to dám, což předpokládám, že jo, tak zadám downside tail whip.
taky, takže já potom downvipu, pojedu sem a tady na té bedně vyskočím ze spodu na tu bednu, vyjedu na vrch a dám double vip. Na té bedně se můžeme odrazit. To jsi měl. No. Co mu řekl, co přidávám? Přidávám rýdu. A přidávám po tady tomhle 108 bar v rádlu. To dám, pokud se to teda povede, tak dám z toho 108 bar spinu, dám rozjedu a dám na bank bar spin. Pičo. Ty vole, jsi to mám vyletěl. Takže zase zadávám novou flow a zadám třeba heel whip tady do tohohle bangu. Ok, takže já potom heel zadám double whip bangu. Jo, tak já potom double whipu dám feeble tady na téhle bangě. Takže já mám první písmenko a Josef začíná konečně flow. Ok, takže já začnu sérku double tipem do tohoto bangu. Ok, tak já si to dám, tak zadám feeble tam na té bedně úplně na kraji skateparku. Takže začínám se já serku a já zahrám z tohoto bangu do toho bangu heel whip gap. Okay, takže pokud dám ten heel whip, tak se rozjedu a vyskočím z tady tohle bangu úplně sem na tuhle plavu. Sketchy, ale tak asi se počítá. A Dagi má píčmeno. Ne, nemá vlastně, on to nedal zadání svoje. Ok, takže tohle je konec videa. Doufám, že se nám líbilo. Skončil to tak, že Dagi vyhrál. Já jsem prohrál a Štěpa taky prohrál. A omlouvám si, že jsme to nedohrali dokonce, protože se nám vybil telefon. Mějte se zatím zdar.